Čau, vítejte u dnešního nového videa a dneska jsme se rozhodli potrápit set 8+, do těch největších karlovarských kopců. Tak se koukejte. Tak to dáme z nuly do toho kopce, ne? No, pojď. No, tak... Kiláku, 31, jo? A furt to zrychlovalo. Je to, je hodně dobrý, ale jako... já pochopím, že to pojede třeba 25 furt nebo 20, ale tím to zrychlovalo až nahoru. Tak kolik? 35? 36? 34, jo? Najížil jsem 39, no. 34 bylo nahoře. Ale jako porovnání jako v úzovkách z místa pod kopcem, to je dobrý, ne? No. Že ten, jako, ten rozjezd nedá až takový rozdíl. No na to, že se tam do toho najel 40 skoro. No. A nahoře jsi měl o 3 km rychleji, jsi tam byl. No. Můžem! Jak se to hezky chrámlo? Takže z půlky kopce cca. Z půlky kopce, no. Z půlky kopce 26 nahoře. Mě to furt jako překvapuje. Jako. Na to, jak je to prostě malinký, ten motor, ty motory, jak jsou maličký a co to prostě zvládne s člověkem. Kolik jsi měl? Ale bylo to nějakých, jak jsem si koukal, nějakých třeba 30, no. Furt tak nějak stejný jako. To je bomba, no. Ještě jsme to možná mohli zjít s mojí váhou, ne? Tam je 10 rozdíl. No za tý brýle. Schválně se rozjezdem to vezmu, jo? Já bych to dělal s rozjezdem. No. A ty brzdy to má jedovatý. Čtyřicetek nic. Tak, s malým rozjezdem, s mojí váhou. Sedm. Třicet dva. Třicet jedna. Takže o 3, o 2 kiláky míň. No ale o nějakých, kolik váží, 75? 75, no. No, 86, 7 si myslím, takže nějakých 12 cca kilo rozdíl a 2 km za hodinu. No. Rozdíl na té koloběžce. A vyjede to úplně v klidu. A vyjede to úplně parádně, jako. No. Jak jsem říkal, jako tady se fakt jako vyplatí připlatit a koupit si ty dva motory. No určitě. To je úplně jiný svět. Ale musím říct,
že přijde mi, že se změkčila. Jo. Jo, že víš co, jak ona byla hodně, jak byla nová, má kolik? 133 km. Já bych se na to koukal. To jí trošku zajeli. Tak mi přijde, že to, že měkčí. Akorát ten blatník je na hovno. Tohle je... Tohle. Kolik to má? Já nevím, to fakt nevím. Ani, tam není ani značka dovolené, myslím. 16-17. Nevím, jdej. Taky 16, no. Já mám bytej hladký asfalt, tak to jde o něčem jiným. No, jasně, no. No, kámo. Tak pojď, no. Dobrý. Toho bych tady byl blbě tlačit, jo? No. Z místa spáně. Ty vás z místa. Chuďa malá. Nej, malinko jenom pomůžu. Ty vole, na pohodu. 11, 13. Ještě zrychluje. Taky 14 stupňů. No, 14 stupňů to má. 15, 14, no, tam skáče. Ale počkej, tenhle se rozjezd úplně z té nuly. Ten bude mít daleko víc, teda si myslím. No, 16. 18, no. Tak 18 z nuly. To je pěkný. Pomalinko začínám věřit tomu, co píšou výrobci. Že to vyjede nějaký těch 20 a 25. Ale ty zátěže 51,5 V. Jsme teďka. Takže přes půlku. Takže jdeme tomu mezi půlku a 30 baterku. No, no, zhruba. Třeba 65-70% si myslím, že to můžeme být, ne? A. Ale taháme to jenom do kopců. Ne, neboj, to ti nebudu dělat. Tak tady by se ani nezapotěl. Nebudu tě trápit. Tyva, tohle je fakt jako hnus. A to jsem to měl minulý, když jsem tady byl, tak jsem měl, jak jsem ti volal, asi 48 V, jo. A normálně to jsem objel, jako. A je to stoupání tady do začátku, jak se tady vzal od té nuly. A úplně nahoru. Prostě jako za ním vědět, že to kudu se překvapuje. Tak to, jedem. 3, 2, 1, hop. Dvacet pět. Jo, jo. 30, 30 zhruba. 30, 31 se mu to drželo. Já jsem tam měl nějaký 29, 30, no, takže... Reálně těch 29, 30 tam je? Asi jo, no.
programu 30 až nahoru. Teďka tady ten kopec se zdá úplně jako nic, ne? No, jasně, no. Když jsme viděli tam ty. Tak jo? Tak. Tak jo, no. No. Aha. Ne, 25 do takovýhleho kopce. No. Ale viděl jsi to, jakmile jedeš po rovině, nejdeš po těch kuskách, tak to jede jak střelený. Co řídítka, teďko koukám, že jsi to dotahoval, hodně se povolili, to nebo ne? To drží tady to malinko jenom. Jo, no ale na to jak vemeš, že po jaký dlaži jsme jezdili. No a po celý době, jako po jo. Že to dotahuju malinko. Tak to je bomba. Tady to se nehlo, tady to maličko jenom. To kolikrát u té se devítky se to musel dotahovat a to jsme jezdili normálně po rovině jako. Ale a máme 50 voltů baterku. No. No tak to jsme tak nějak cca na té půlce, no. Jo jo, dneska jenom kopce. On mi normálně ujíždí. Tak to ne. Dobře. Já jsem si musel dát Andra na dvojku, jak ty jsi mi ujížděl. Jo. Jen díky. Opatrně. Musí jít delší kopec bez problému jako. Baterka nevadne nic. Ale jako asi kluci z Evozy do nás nebudou mít moc rádi, že to takhle ničíme, ale... Řekli, otestujte jí. Tak. Vole, to, že to vyjede sem, no dobře. Asi dáme ten výhled, ne, když už jsme tady. Tak. Vítejte na vyhlídce pod třema křížema. Myslím si, že tamhle jsme byli před
Hej, ty mi jenom čteš myšlenky. Chápeš to? Já jsem před chvíli chtěl říct, tamhle jsme jezdili a teď úplně ty řekneš tohle sto. Ale jak jsme rychle. No. A hlavně jaký převýšení jako. No. Já myslím, že proti tady tomu stoupání už nikdo nic nemůže říct jako. No. Tady to vidíte. Tak si vyjdeme ještě nahoru. Když už jsme tady, tak když už jsme tady, tak úplně. Tak jedem, no. No, tamhle dole jsme jezdili. A vidíte krásně celou kolonádu pod sebou. Takže vlastně další takový nápad, když tady budete v Karlových Varech, kam se zajít podívat na krásný výhled. Tak, teď jste měli možnost vidět, jak jsme trápili našeho oblíbeného Offseta 8 Plus do všech možných kopců, co ve Varech asi tak nějak jsou. Dokonce jsme se vyjeli i na Tři kříže, což jsem teda absolutně nepočítal s tím, že by to vůbec vyjelo, ale... Nečekal, já jsem taky nečekal. Já jsem to čekal, že to vyjede, ale na to, kolik jsme měli baterky, tak jsem byl překvapený, jo? Že to vlastně nevadlo do toho kopce ten výkon a že to je dlouhej prudký kopec. Jo? Ještě když se bavíme o té baterce, tak abyste jenom věděli, tak opravdu baterie byla nabitá úplně doplna. Jo? Takže jsme nejeli s nějakou půlkou baterie nebo tak, opravdu jsme se připravili, že baterie byla nabitá doplna. No a vlastně začínali jsme vlastně nabitý stav je nějakých 54 něco a skončili jsme po kolika, po 16 km zhruba? No, nějakých 15 km jsme. Po tady tom trápení, tady těma kopcema ale a jako zbylo 48 voltů. Ale víceméně z těch 15 km furt jsme to tahle do těch kopců, no. Že za mě jako super. Za mě super, no. Co se třeba týče, co jsme ještě nezmínili pořádně v těch videích, předešlých. Koloběžka de facto, jsou to naše dojmy, jo. Je dělaná, de facto mně přijde, že ty kontrolery, co tam jsou, nebo ty jeden kontroler, je ta koloběžka dělaná na jeden motor. Teď vlastně výrobce tam přidal druhý motor, ale za nás podle mého neodladil tu elektrickou brzdu. Protože máme ji nastavenou vlastně na jedničku z pěti, to je vlastně nejmín. A za mě, nebo za nás no. Při vyšší rychlosti, jdeme tomu úzovkách, 35 km hodině, chcete jenom přibrzdit a fakt ta koloběžka vás úplně tlačí na řídítka, je to fakt za nás přehnaný. Co se ještě týče toho pružení, jak jsme říkali, kolik tam bylo, 130 km? Teďko máme na to, no. Teďka máme 140 cca, no. Jdeme tomu 140 km má na to a za nás nenastavovali jsme ty tlumiče, nic. A změkčila se opravdu v opoznání jako víc, než byla při tom našem vlastně při těch prvních dojmech a při té první jízdě. Já ještě si můžu k těm brzdám zpátky, ono je to opravdu jakoby nepříjemný, ale když s tím člověk potom počítá a naučí se s tím jezdit, tak zase na druhou stranu musím říct, že je to jako efektivní. Jo. Že opravdu ty brzdy, jako, pak jedete 40 a za chvíli stojíte. Jako z prudkýho kopce zase to je jako výhoda, neopotřebováte vysoká brzdy, jsou tam Bůvnový brzdy a ty jsou, bych řekl, na životnost dvou koloběžek, doslova, ale s klidným srdcem řeknu 90% brždění zvládnou ty motory, na jedničku, jo, to no. Ani nechci zkoušet, co to dělá na pětku, to musí stát člověk na místě, to fakt musí hrozný, jako jo. No. Co se týče toho, když jsme jeli domů, tak furt ta koloběžka při těch 48 voltech furt jede 30 displejově, jo? Nebojíme se GPS, ale displejově, když jeli jsme vedle s Tandrem a to ukazuje plus minus kolem 1 km míň, 1-2 km míň. No. Takže furt reálně si myslím, i při vybitý baterce jedete kolem 36 km hodině, jo. Je to super. Jako řada lidí říká, že to je malá koloběžka, jo, tam jak nám psali třeba do těch diskuzí různě, jakože pán má 190 cm a že mu přijde malá, jasně no, ale jako s tím člověk, který si ji bude kupovat, tak musí počítat, že je to opravdu malá městská kompaktní koloběžka a pokud jsem teda vyšších rozměrů, což my jsme pro boj ve vysoké trávě, tak opravdu nám stačí, jako opravdu
to je i to rozložení na tom deku, já se tam vejdu. S mýma nějakýma 175 cm, je to nejlepší. No, je možný, že pro dvoumetrový chlapy už to prostě není. No. Za mě mám boty nějaký 45 a na ten deck se jenom nějak pohodě vejdu. Za mě, jak je vlastně ten zadní nášlap, ten hodně ulehčí. Je celkem v úzovkách na tu koloběžku dlouhej, že bohatě stačí. A ta zadní noha netrpí nic, sklon je pěknej. Takže opravdu, když člověk nechá tu jednu nohu vepředu, druhou dá celou na ten deck, vlastně... Tak se vejde. Tak se vejde úplně bez problému, jako za mě. Jo. Tak za nás jako dnešní den bylo jako velice úspěšný a velice hodně překvapující, co se týče toho výkonu a té rychlosti. Ta rychlost je super, no. Jezdíte rychle, no. Prostě. Je to bomba. Tak rychle, jo, pánové. Já myslím, že půjdem, co? Tak jdem. Tak se mějte. Poslední video na YouTube. Čau.